Tradiční setkání klubů důchodců se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Seniorům organizátoři připravili bohatý program, po kterém následovala volná zábava, především v podobě diskuze mezi samotnými účastníky akce. Byli jsme opět pozváni na setkání vlastně seniorů z našeho města, zároveň jsme pozvali také seniory z okolních obcí, zároveň ze starosty a opět se potvrdilo, že ti aktivní naši seniori přišli, protože sály plný. A zase v podstatě to, že jenom ten výraz v jeho očích, optimismus, to jsou věci, které leckdy chybí i v podstatě mladším, takže opět jsme se cítili velice dobře mezi nimi a mohli jsme si trošku i zavzpomínat na akce, které proběhly v tomto roce. Zároveň jsme dámy tři, které vlastně vedou seniory v jednotlivých částech města, tak jsme jim poděkovali za práci a samozřejmě velká část zásluh je také na jejich straně a samozřejmě poděkovali jsme také paní Horákové, která zastřešuje se v podstatě nebo komunikuje ze strany města s právě směrem k seniorům, takže vládne všeobecná spokojenost a jsem rád, že opět k tomu setkání došlo, už se těším na další. Na které místo řadí vedení města právě podporu seniorů? Na jedno z nejpřednějších. Nemůžu říct na první, nemůžu říct na druhé. Prostě my se snažíme organizovat život ve městě tak nějak vyrovnaně, nebo respektive neupřednostňovat nějakou oblast, ale toto určitě patří k těm prioritám. Výstava filmových klapek jako tradiční součást filmového festivalu se letos opět koná ve zlínském Zlatém jablku. Součástí 119 uměleckých děl jsou i dvě z rukou otrokovických výtvarníků, Jiřího Holuba a Jitky Vrškové. Dražba všech klapek se uskuteční 31. května a výtěžek bude věnován na dobročinné účely. Protože v novém volebním období jsme se rozhodli, že budeme více podporovat kulturu a v rámci jednání s Filmfestem jsme dohodli i jednu klapku pro spolek Rozumění, kterou vytvořil Jirka Holub. Já si myslím, že je velmi pěkná a dražba těchto klapek všech, kterých je přibližně 130, je to 18. ročník, bude neděli 30. května od 1 hodiny, takže vás zvu a když vydražíme naši klapku za co největší peníze, bude to i podsta Otrokovicím a i naši propagace. Já musím říct, že jsem velmi potěšen, že z iniciativy města Otrokovice jsem měl tu příležitost se dostat sem na výstavu klapek, která je velmi zajímavá, interesní, taková netypická pro výtvarné umění. A chtěl bych ještě podotknout, že z našeho výtvarného spolku Rozumění tady nejsem sám, je tady moje kolegyně Jitka Vršková, která už po 3 roky tady úspěšně prodává ve prospěch nadace filmové své díla na klapce namalované. Takže velká spokojenost. Zahradnictví technických služeb Otrokovice se může pochlubit novým moderním foliovníkem. Investice za zhruba 1 000 000 korun nahradí zastaralá pařeniště a pomůže k dalšímu rozšíření služeb nejen pro samotné město, ale i pro zákazníky z řad obyvatel Otrokovic a okolí. Byli jsme dnes pozváni jednatelem technických služeb panem Plškem ke slavnostnímu otevření foliovníku, který byl vybudován v bezprostřední minulosti. Jde o investici více než 1 000 000 korun, nicméně je to velmi moderní foliovník, který nejen má plochu, kde je možno v 10 000 vlastně pěstovat okrasné květiny, které potom rozprodává organizace občanům, ale také velmi výrazně šetří práci dám, které tady v tom zahradnictví pracují, protože dříve, když nebyl foliovník, tak pracovalo se tak, že se museli od ní zhýbat, prostě bylo to na zemi a tady je pultové uspořádání, takže je to o něčem úplně jiném.
Jak jsem už sdělil, tak to stálo více než 1 milion korun, které město uvolnilo v rozpočtu v loňském roce. A to také proto, že město Trokovice patří k nejkrásnějším městům, a to neříkám jenom jako by občan, ale také v souvislosti vlastně s vyhodnocením v internetové soutěži o nejkrásnější město České republiky, kde jsme zvítězili. Takže ono je zatím schováno desítky, stovky hodin poctivé práce právě tady v tomto zahradnictví, a mně samozřejmě nezbývá, než ještě poděkovat panu Ambrozovi, který tady vede tým žen, a jemu i jeho spolupracovnicím patří veliké poděkování. My jsme vlastně rádi, že tady vznikl ten nový foliák, protože vlastně nahradil původní pařeniště, vlastně technologii, která se používala k pěstování rostlin už před tak asi 100 let zpátky. Takže jsme vkročili do doby, kdy již máme technologii 21. století, takže pěstujeme rostliny na posuvných stolech, holandské technologie pod dvojitou folií nafukovací, takže je tu úspora tepla a samozřejmě úspora fyzické práce, protože kdo zná pařeniště, ví, kolikrát do roka tady musí šáhnout manuálně, aby vůbec něco vypěstoval. Takže jsme rádi za tento krok.